Sedmistý zápas za Slávii, vítězství nad Benátkami, jaký to pro vás byl večer? No tak večer to byl příjemný, že jo, 700 zápasů, já jsem to nějak jako nebral v potaz, ale pak když mi to řekli, že mě tohle to čeká, tak jsem si to dneska po obědě, když jsem si lehnul, tak jako trošku promítal a říkal jsem 700 zápasů, že už je docela dost. Pak jsem to zase nějak vypustil a když jsem jel tady panu Vitrovi pro ten dres, tak viděl jsem tu 700, tak mě to trošku vzalo, říkám, to už je fakt jako hodně, no, ale jsem za to určitě rád a všechny zápasy tady na Slávii jsem si užil, každopádně. Říkal jste, že se to vlastně sám nepočítal, tak od koho jste se to dozvěděl jako první, že už to bude takovéhle číslo? Tady Kuba Mejzlík mi to říkal, že už mě čeká tady to, už mi to nějak říká před sezónou, že to brzy přijde, ale nečekal jsem, že to bude takhle brzo, no. Samozřejmě jsem rád, že to přišlo, že drží zdraví a takže jsem spokojený. Ten zápas bylo to lepší, že se vyhrálo, nebo ten váš sedmistý zápas, tak jak byste to utkání zhodnotil? Bylo to těžké utkání, že jo, nějak jsme se do toho na začátku nemohli dostat, tu první třetinu si myslím, že jsme byli horší tým, na konci jsme se trošku zvedli, ale potom ty druhou a třetí třetinu jsme, nám tam naštěstí padly ty šance, si myslím, že jsme, ne, že bychom je přehráli, ale začali jsme hrát trošku jinak než tu první třetinu, takže to nám trošku pomohlo a potom ty góly samozřejmě. Díky čemu jste podle vás strhli ten výsledek na svou stranu, právě díky té koncovce, že jste začali proměňovat šance? No musím říct, že teď se nás to drží, poslední zápasy ty góly nějaký dáváme, když teda neberu ten Vsetín. Takže si myslím, že koncovka samozřejmě je důležitá, že jo? Takže snažíme se o to, vystřelíme na bránu, někdy to tam propadne, někdy ne, teďka naštěstí to vyšlo třeba Frušínovi, který dal góla. Takže všechno spá do brány, to hřiště je prostě menší a odevšad se musí střílet a ty šance tam budou a ty góly začnou padat. Tvrději začali hrát, všichni myslíte, že to bylo tím, že si mysleli, že začnou hrát tvrději, vy se třeba trošku začnete bát a oni ten výsledek nějak otočí? Je to možné, že to byla jejich taktika, naštěstí jsme se z toho nějakým způsobem nezroutili a tu tvrdou hru jsme ustáli, samozřejmě nějaké zranění jsou, ale taktik hokej patří, že jo, to jako patří ke všem sportům, takže to se vůbec nedá nic dělat, máme tady dost hráčů na to, aby zastoupili ty zranění hráče, takže v tom nevidím žádný problém na další zápasy. V závěru se Benátkám podařilo snížit na rozdíl jediného gólu, tak jaké pokyny byly na střídačce, aby se vám podařilo ten náskok udržet? No hrát hlavně u nich v pásmu, že jo? Nekomplikovat si to ve středním pásmu a u nás ve třetině, takže to jsme dodrželi a musím říct, že jsme se snažili hrát u nich. Ve středu vlastně zajíždíte do Jihlavy, ta sice nepředvádí nějaké extra výkony podle tabulky, ale určitě to pro vás bude hodně náročný soupeř. No určitě Jihlava je dobrá, že jo? Ten kádr moc neobměnili od loňské sezony, takže víme v podstatě, co nás tam čeká a je to kvalitní soupeř, takže určitě to bude boj, ale my tam nejedeme nic dát, takže jdeme to tam odmakat a urvat každý bod, je důležitý, že jo? Takže i ten z Jihlavy, který si třeba odvezeme.